Minule jsem porazil Černocha, takže teď už mě nic nezastaví. Sakra, tady se ty barvy střídají. Růžovej. Prohrál hodněkrát. To bude sranda. Růžovo-modrej. Co to, to, to? Drzost. No, jenom dvě. Dvě many chudý. Tak, co na mě vyzkouší? Ani to nemá upgradelý. To bude nějaká lama. Chaospor. Bonusovej. Už zase mě to tady drží. Tak. Nic mu nezničím. Nehýlnu se, něco zahodím. Co bych zahodil? Zahodím kopírák, protože než na něj budu mít osmán, to bude ještě dlouho. Jo, paradox. Dobře. Ušetřím si otáčení a uvidíš. No, ale zase musím něco zahodit. To znamená, že zahodím. Zahodím tady ten heal, ani ho nepoužiju. To by se nevyplatilo, to by mě healilo za jedna. A já už mám zase nějak málo. Mana. A stříleníčko. Tak, našetříme na střílení, budeme zabíjet. To dělá za tři. Tři damage, dobře. No, tak já nemůžu nic, jdeme dál. Štíteček. Ten po každém zásahu sežere tři many. Ne. Sežere jednu manu za tři damage. Ale tady na toto asi vliv nemá, to jde mimo. Takže vyložím manu a nic. Potřebuji modrý. Nic, furt nula. To mě dost začíná docházet životnost. Ty tam vyloží nějakýho draka a budu v háji. Já bych vyložil toto. Ale já právě chci počkat, až budu zabíjet, abych si tím nabůstil trošku. Vyložím kopírák. Potom 7, 8, 9, 10 mi bere. To ještě přežiju jedno kolo. A ne, nebudu riskovat. Vyložím tohohle. 7 zásahů, to tam chvíli vydrží. A už mám jednu manu. Jo. Ještě jednu a můžu střílet. Heal, ještě nemůžu vyložit. Žrouta můžu vyložit. Skopíruju si jeho kartu. Modrá mana tam je úplně na prd. Zatím. No, to je všechno. Aha. Špatný efekt na mě chtěl zkoušet. Ale já to přežil. A dokonce můžu žrát. A jdu žrát. A ještě si střelím tady do toho. I když to jsem mohl udělat v obráceně, no to by mi nepomohlo. Ne, udělal jsem to dobře. A já bych mu mohl otočit útok. Nejdřív se ale podívám, co má on v ruce. Manu. A teďka mu otočím útok. Nebo budu čekat na něco, co je ještě nebezpečnější. Nebudu. Já mu otočím útok. A on se ho teďka bude snažit zničit. Něčím. Tím líp pro mě. Tohle mě bude healit za jedna a ten štít bych mu mohl zničit, ale já zatím budu hodnej. On si to otočil zpátky. A ještě moje. Tak to ne teda. Tohle, co máš. A dráček. No to by mi stejně nepomohlo, kdybych si to šetřil to otočení na draka. Udělal úplně to samý teď. Takže. Ne, já to zmrvil. To jsem si měl ušetřit na draka. Sakra. Tak se žeru tohodle, no. Kolik on? 10-5. Tak snad mi přibydou dvě many. Jo, to. Jo, už je mám. Dokonce hned. Takže střelíme a sežereme. A co má on? Zase manu.
se hodí, no, aspoň našetřím na tohohle dráčka. Mám teprve dvě, jo. Nic moc teda. Tak zatím to vypadá dobře. Mám sice málo životnosti, ale vypadá to, že přežiju. Tady si trošku nageneruju. No a už mám na draka. Co mi to udělal? Je to sice silný, ale nežere to. A může to dávat poison. A do koho? Do něj nebo do... Do něj. Dobře, tak jo. No. Ještě k tomu vyložím dráčka. A musím něco od něj, na to nemám. Tak jdem dál. Teď musím střílet, nemůžu žrát. Nevadí, já si zastřílím jen tak. Poisonu. Skopčím jeho kartu. Chaos. Špatný efekt, to na něj použije. Vrácení do ruky, jo. No, dobře, no. Takže teď ho vyloží znova a je zase novej, no. Zase, abych do něj znova střílel. Tentokrát to udělám ale jinak. Pojznu ho. Ale nejdřív si skopíru kartu. Je tam zase chaos. Takže nejdřív použiju chaos. A on chcípne, dobrý. Tak jsem ušetřil many za výstřel. Slabý, slabý. Tak, už můžu vyložit tady toho mrzáka. Zase si zapoiznuju. A vemu si jeho kartu. Mana, no. Teď já tady mám samý obraný. Jo, moment. Já mu tady řežu do toho štítu. Já mu ho zničím. Jsem si říkal, že je nějaký ticho. No, tohle jsou hezký zvoučky. Vraceč do ruky nepotřebuju. Poiznu, vemu jeho kartu otáčeč a on bude otáčet draka. To je naprosto jasný. Takže já. Zbavím se asi tohohle healu. Jo. No jo, já to říkal. Ale já ho udělám loop a je to zpátky. A ještě mu za to dám poison. A co tam má? Zbraničku, která míchá many. On stejně chcípne teďka, takže... A hodím poison do ničeho. A je to paráda. Jo, když se nechám... Když on mě nechá rozjet, tak je to v pohodě. Většinou. No, tohle bylo taky dobrý. Tak, ještě dvě výhry a je to. Jestli se mnou zase někdo nezamete.